Ahoj, tady IT lektor Petr, díky, že se díváte. Dneska jsme tady u historického okamžiku. Očekávám v živém čase, kdy tady budu mít tisíc odběratelů. Což je možná pro někoho málo, ale pro mě to něco znamená chci vám předně poděkovat za podporu a za to, že zejména v poslední době komunikujeme spolu pomocí komentářů u těch videí a taky jsem rád, že vám pomáhají moje vychytávky, které vám dávám nejen v Excelu, ale i těch ostatních aplikacích protože nedokážu odhadnout, kdy přijde ten moment, kdy tam bude ten tisíc, tak si pojďme ukrátit čas a ukážme si aspoň nějaký návod v Excelu a to konkrétně, jak vytvořit řadu čísel od jedničky do tisíce v nějakém sloupci. A to bez toho, aniž bychom museli kopírovat nějakou buňku nebo používat nějaké vzorce. Je v tom jeden triček. tak se dívejte. A na konci videa se společně podíváme, jestli už tam ta tisícovka bude. Venku se něco žené, tak jsem si musel rozsvítit. Pojďme se podívat na to, jak udělat číselnou řadu 1 až 1000. Ten základní mechanismus, který uživatelé používají, může být s využitím rozkopírování řady. Možná to znáte. Napíšete jedničku, dvojku a potom obě ty čísla označíte a za dolní roh roztáhnete ale museli bychom takhle tahat vlastně tisíc buněk, což nás poměrně dost zdržuje. Ještě jedna vychytávka, která vám umožňuje udělat to též, ale bez zadání dvou čísel, je napsat jedničku, potom to za pravý dolní roh stáhnout, ale podřet u toho klávesu Ctrl. Udělá to úplně stejnou věc. Zase vám to roste o jedničku, ale opět musíte tahat až do posledního čísla. Dovolím si jenom rychlou kontrolu a stále nám tam chybí jeden člověk, tak pojďte do toho, dejte mi ten like, dejte odebírat kanál. Ať vám neuniknou ani příští vychytávky. Děkuji za to. A pokračujeme zase do Excelu. Ta jednodušší cesta, která nevyžaduje táhnout tu buňku, znamená se do první buňky napsat jedničku, potom označit celý sloupec a potřebujeme se dostat do nějakého nastavení těch řad a říct mu, v tom celém sloupci vyplň jenom prvních tisíc buněk rostoucím číslem. A to je na kartě domů ve ikoně, která se jmenuje vyplnit. Je to pod tou klasickou sumou. Ikona vyplnit slouží k vyplnění hodnot nějakým směrem. A vy se pomocí ní můžete dostat do volby řady. To je takové zvláštní okýnko nejpokročilejší nastavení řad po sobě hodnot kde volíte třeba druh řady, jestli to má být lineární, to je rostoucí postupně jakoby přičítáním nějakého čísla, třeba jedničky, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, nebo geometrický typ, což je jakoby násobení předchozí hodnoty. Představte si, že násobíte vždycky dvakrát předchozí číslo 1, 2, 4, 8, 16, 32, vždycky krát 2 například. Já tak, když chci mít číslenou řadu 1 až 1000, tak to bude binární řada, rostoucí po jedničce. A ta kolonka velikost kroku je právě to, o kolik to bude postupně růst, nebo čím se to má násobit. Tak já tam nechám velikost kroku 1. A důležitá je kolonka konečná hodnota. To je vlastně číslo, které vám ta řada nepřesáhne. A do všech označených buněk, které do celého sloupce, vyplní právě jenom tolik hodnot, aby tuto hodnotu nepřekročila. Takže konečná hodnota dám 1000. Potvrdím OK. A teď se podívejte, že opravdu mi to vytvořilo 1000 buněk, 1000 hodnot, ale dál už se to nevyplnilo, díky tomu, že jsem dal tu konečnou hodnotu, jakousi stopku. Je to ale o tom, že se musí označit vlastně více buněk, nevíte kolik, prostě celý sloupeček a tím to máte vyřešené. Jednoduchý trik, pokud se vám líbil, dejte like a teď se podíváme na ty odběratele, jestli nám už tam někdo přibyl. Tisícátý odběratel. Když se podívám, jak dlouho ten kanál mám, od roku 2000. 12. Prvního odběratele jsem získal podle tady toho 13. 7. 2012. Takže to máme 9 let. Nedělám úplně virální ty videa. Nějak moc je nepropaguju. Je to hodně specificky zaměřený kanál na ten Excel a ty ostatní produkty tady toho kancelářského balíku. Takže se těším, až tam bude ten tisíc taky tady můžu ale být až do večera, protože průměrně mám třeba pět odběratelů denně. Tak dneska jsem to pousnul na Facebook, že právě očekávám ten moment, takže jsem ještě možná pár lidí tím eh, trošku navnadil, aby mi taky třeba na to klikli. Takže předpokládám, že teda dneska se toho dočkám, ale uvidíme, kdy. A musím teda uznat, že ten počet fanoušků za 9 let um, vlastně není nějak extrémně vysoký, ale já jsem ten kanál budoval velice pomalu, pozvolně, e, mým cílem nebylo na, e, nazbírat nějaké fanoušky, vlastně jsem to dělal proto a dělám to proto pořád, e, že mě to baví, že rád předávám zkušenosti, které jsem za vlastně 14 let mé výukové praxe nazbíral. nám to tady ten kanál pro peníze. Ale říkal jsem si, že může být zajímavé být u toho, když teda ta magická hranice tisíc odběratelů přijde. Tak jsem, ještě když bylo pár odběratelů zpátky na 1997, 997 tak jsem vlastně to dal na Facebook, na, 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 na naší diskusní skupinu a na moje Facebook stránky tady toho profilu IT Lektor, že právě dneska to očekávám. A třeba někdo na to ještě kliknul, takže mi trošku pomohl a teď tedy čekám a doufám, že dneska se dočkám toho člověka, který mi tam dá ten tisícátý odběr. Za začátku jsem nahrával videa hodně krátká, nějaké vychytávečky, klik kliktám, klik tam, jenom s hlasem. A to bylo na verzi 2010 nebo 13 úplně na začátku. A až vlastně poslední rok zhruba jsem se začal na těch videích i objevovat se svojí takzvanou mluvící hlavou. Což může pro ty z vás, kteří se na to dívají, být i třeba v něčem zajímavější, než jenom poslouchat. Ale nikdy jsem nedělal videa virálního typu, nebo že bych je chtěl nějak propagovat, sdílet, Takže chápu, že ten počet těch odběratelů rostl takhle pomalu. Ale chci vám všem poděkovat za to, že poslední dobou, zejména právě když jsem začal zase po nějaké době přidávat ta videa, tak ten počet fanoušků roste. A i mi píšete do komentářů, což je, což je super, že můžeme být v nějaké komunikaci. Občas někomu z vás si poradím. A je to tady, přátelé, máme tisíc odběratelů. Jste u historického momentu, kdy můj kanál IT Lektor zaznamenal tisíceho odběratele. Tak ten, kdo to byl, napište mi do komentáře, ať vás napřímo pozdravím. Děkuji vám za to. Úplně nevím, co bych dělal, kdyby tam ten fanoušek nepřiskočil. Takže moc děkuju, že jste se dívali, moc děkuju za podporu. Tak jsem rád, že jste se mnou byli u toho speciálního okamžiku a třeba jste se něco i nového naučili a těším se na vás u dalšího videa. Tak ahoj!